Autogrotesky. Burákovi povídačky. No nekecám, fakt? Bourák Burák. Tyjo, tomu říkám pořádnej teréňák. To vůbec nic není. Já zápasil s mnohem většíma než tenhle. Cože? Jo, já totiž býval kdysi autozápasník. Motorky a auta! Přivítejme Arašídu! Promiňte, já se správně jmenuji Burák. Kdo nás schodí? Kdo tady má chuť na malinovou? Kam se poděl? Promiňte, pane, můžu dostat jeden dětský smetanový nanuk, prosím? Jasně, ten mají všichni rádi. Raz, dva, tři, Vítěz! Smrslinový pohár se stráčkou! 20 kliků, nestačily by 3? Raz, dva, tři, vítěz! Rasta motor na Arašídu použil svoje pověstné dredy! Ukážu ti, jaký jsem frajer. Raz, dva, tři, vítěz! Kdo je teďka frajer? Ty jsi teďka frajer! Doktor Smrťák! A příští zastávka je nemocnice. Neboj se, přinesu ti tam kytky. To musí bolet. A počkej, až dostane účet. Raz, dva, tři. Teď mu cementr ukáže, co v něm je. A je toho ve mně spousta. Service. A je vymalováno. Já bych spíš řekl vymaltováno. Raz, dva, tři. Seš boží. A teď okamžik, na který jsme čekali. Jeho předkus nahání hrůzu. Všichni se před ním třesou. Arašída! Sundej ho, Arašído! A světový šampion, doktor Frankenwagen. V pohodě. A jeho ono žije! A kurňa. Wow, a co jsi dělal? Co pak si to nepamatuješ? Byli jsme v tom spolu. To zvládneš. Cože? Jo, dámy, jsou praví. Chcete si sáhnout? Výměna, výměna! Výměna! Mám tě! Teď koukejte. Raz, dva, tři. Vítězové jsou Arašída. Jak se jmenuješ, holku? Lightning McQueen. A Lieutenant Beduín. Lieutenant Beduín. Pane bože. No to snad ne. To je Araši. Jsem tvůj největší fanoušek, dáš mi autogram. Ale to víš, že jo? Ty DVD už v životě neumeju. Počkej, nechceš autogram Lieutenanta Beduína? Ne, děkuju. Fakt ne? Fakt ne. Bude to hned? Naháníš mi strach. Teď ty. Teď ty. České znění ve studiu Virtual připravili Petr Novotný, Richard Krajčo, František Fuka, Marek Hrazdil, Jiří Strach a další. Umělecký dohled Michal Vojnarovský. Producent české verze Disney Character Voices International INC.